Já musím říct, že pokud řeknu, hlavně se to týká Londýna, tak kdykoliv, co jsem řekla profesionálnímu kuchaři, že jsem vyhrála soutěž Masterchef, tak se na mě koukal skrz prsty. Zjistila jsem, že profesionální kuchaři tak se na to koukají trošku jinak. Myslím si, že to jako já je vlastně chápu. Myslím, že jakmile tam někdo do té soutěže nevidí a neví, že co je nahrané a co je opravdu jako reálné, tak se mi nedivím, že jako nedokáží jako rozeznat, čemu mají vlastně věřit. Mm-hmm. A takhle si myslím, že všichni právě profesionální kuchaři k tomu trošku přistupují, že vlastně nevědí, čemu mají věřit, a za druhé tak vědí, vidí, že většina vítězů, jako Masterchefa, jestli už je to prostě UK, anebo po tom světě, a tak jim naroste hrozně jako ego a například rovnou začnou dělat někde šéfkuchaře, anebo si rovnou otevírají nějakou restauraci. Ale zároveň, že by vám to někdo tam dával lidově řečeno sežrat, tak to ne, že jste byla v Masterchefovi a že tím pádem musíte ukazovat třeba daleko víc než všichni ostatní, protože se na to skrz prsty dívají. Pokaždé jsem si to musela obhájit a musela jsem jim vysvětlit nejenom to, že jsem vyhrála Masterchefa, ale celou tu moji cestu a cestu nebo i kroky, které jsem udělala potom Masterchefovi. Až pak vlastně mě začali vnímat trošku jinak a řekli si, že OK, tak asi jako uvažuješ nad tím správně. Už jsme to tady zmiňovali, jen samotné studium vás vyšlo na 1 000 000 korun. Dovedu si představit, že člověk kvůli tomu studium dost prožívá a snaží se uspět. Máte ale pocit, že vás to zároveň i svazovalo? Já si nemyslím. Nikdy jsem jako neměla ten pocit. Já jsem se sama vlastně rozhodla, jak ty peníze chci investovat. Samozřejmě tím, že to byly vlastně moje peníze a sama jsem je investovala, tak jsem měla o to větší vlastně očekávání od té školy. Vlastně ta škola mě nesklamala nějakým způsobem. Možná ze začátku tak kvůli tomu, že ta základní úroveň byla hlavně o tom, že jsme museli opravdu jako sledovat metodu po metodě a přesně naservírovat tímhle vlastně starodobým trošku jako způsobem, který už teď není in, tak všechny ty jídla. Tak někdy mě to vlastně nedávalo vůbec hlavu, proč mám servírovat to jídlo takovýmhle způsobem, když ta gastronomie už se jako dávno posunula někam jinam. A proč si myslíte, že vás to takto učili? Já jsem došla pak jako k názoru, že vlastně s tím souhlasím, že nám nedávali, vlastně nám neukazovali nějak extra vlastně kreativní věci a opravdu nás učili ty základy, protože když se kouknu na nějaký například kuchaře, kteří začali vařit nějaký restauraci, která je opravdu nějakým způsobem jako kreativní a má svůj rokopis, tak když se kouknete pak na toho kuchaře, který z té restaurace odejde, tak má vlastně pořád ten rukopis té restaurace. A když si představím, že takhle by odešlo několik těch studentů s tím vlastně stejným rukopisem, tak si myslím, že to taky není dobře. Ještě k těm penězům. Já už jsem v úvodu říkala, že jste do studia investovala peníze z prodeje vaší kuchařky Upgrade. Mm-hmm. Asi ne každý by tohle v 18 letech udělal s 1 000 000 korun. Jdete si za svým snem a víte, že ta cesta vás prostě něco bude stát? Máme to takhle chápat vaši životní filozofii? Určitě. A já si myslím, že nekoukám vůbec na peníze na té mé cestě. Co je další zastávkou v té vaší cestě? Tak já už teď vím, že se vracím do Londýna zpět v půlce září, kdy jsem dostala práci v 2-michelinské restauraci Story. Takže jak se člověk dostane do 2-michelinské restaurace Story? Mně to trvalo dlouhý měsíce se tam dostat. Já jsem se vlastně přes kamarádku, tak jsem se dozvěděla, že její známý prostě pracuje v této restauraci jako manažer. A pak jsem se dozvěděla, v jaké restauraci to je. A ještě se vrátím, že když jsem se přestěhovala do Londýna a musela jsem být v 2-týdenní karanténě, tak jsem se začala psát seznam restaurací, které mě zajímají a v kterých bych chtěla pracovat. A restaurace Story tak byla úplně na první příčce. Takže nějakým způsobem se mi to asi splnilo a takhle náhodou vlastně jsem se dostala k člověku, který tam pracuje jako manažer. Já jsem se s ním setkala,
Tenta po osobní schůzce tak mě propojil s šéfkuchařem a s tím jsem se domluvila, že tam začnu pracovat jako stážista během školy. Mm-hmm. A to teda trvalo několik měsíců, než jsem tam nakonec opravdu nastoupila jako stážista, takže já jsem ty poslední týdny byly opravdu jako náročné pro mě na té škole, protože jak říkám, jsem tam byla od pondělí do soboty a vlastně neděle jsem trávila v té restauraci. No a snažila jsem se vlastně z plných sil a nějakým jako ukázat a přesvědčit je o to, že mě chtějí v tom týmu.